Dobrý den, jste nároční a míříte vždy vysoko. Vítejte na Sněžce. Dnes mám pro vás něco zcela jedinečného. Prodej horské vily, která vás naprosto ohromí. Vítejte ve Svobodě nad Úpou. Jestli se snažíte najít zlatý důl, ale na přebraném realitním trhu vám to prostě nejde, tak se dívejte, protože za mnou pro vás jeden krkonošský poklad mám. Jdeme na to! Na pozemku je 7 parkovacích míst a plocha pozemku má skvělých 4415 metrů čtverečních. No ale pozemek bych tomu úplně neříkal. Budete se tady totiž cítit jako ve svém Central Parku. Penzion se prodává kompletně vybavený a jeho celková podlahová plocha je 257 metrů čtvereční. V penzionu je 5 apartmánů, 2 dvoulůžkové, 2 třílůžkové, 1 osmilůžkový a celková ubytovací kapacita je 22 osob. Penzion má na Bookingu skvělé hodnocení 9,3 a na Hotel.cz dokonce 9,9. Dlouhodobě se pronajímá zahraničním turistům, ale v době covidu byl okamžitě vyprodaný českou klientelou. Obsazenost po celý rok je téměř maximální. Jsme necelé 2 kilometry od Janských lázní. 100 metrů od domu je zastávka Skibusu. Poblíž je obchod, pošta a jen pár minut to máte do Airburgeru, který získal ocenění od Lukáše Hejlíka jako nejlepší burgerová restaurace Královéhradeckého kraje. Aktivit na zahradě je tady vážně hodně. Dětské hřiště, trampolína, ohniště, houpačka, skluzavka, pingpongový stůl. Lázeňský potok! A i vyhřívaný bazén. Ne, to už tady bylo. Věřte, že i v okolí je co dělat a pojďme se na to podívat. Stezka korunami stromů. Lánovka na Černou horu. Koloběžka. Elektrokola, ale to moje vyplý. Bobová dráha. Výstava pohádkové Krkonoše. Minigolf. Kolonáda v Janských lázních. No a samozřejmostí je ski resort Černá hora Pec, který je největší lyžařský areál s více než 50 km lyžařských tras. No tak řekněte, chybí vám tady snad něco? Pokud v dnešní turbulentní době hledáte, kam správně investovat, tak tahle vila vám kromě radosti přinese ještě výnos 7% ročně. A to není všechno, protože díky velikosti pozemku se dá její kapacita ještě více rozšířit. Ale to si povíme osobně.
skvělá horská vila, neskutečná příroda se spoustou vyžití a k tomu ještě výborná investice. Ne, tady si nekupujete jenom klasickou rekreačku, ale jedinečnou nemovitost, které v republice už prakticky nejsou. Zavolejte mi a podrobnosti probereme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.